Čau, jsem si našel 12 z Goal Games CZ. A no, provedeme celý. Jo, barák už neuvidíte, ale provedeme od něho. Ano. Celou cestu. Máme už jenom 20 minut. No, jak jsem říkal, jak se to bude zužovat. Já jsem říkal, že se to bude zužovat po těch minutách. Co to bude 20 minut, tak už nemůžu to ani. Říkám, že budu chtít. No, to musím sama. Ale bude startovat mobil, myslím. Jenom myslím, ale, ano, tak vidíte, právě od něho jdeme. Auto, no tak já radši přejdu, rychle přejdeme. Ano. Jo, ještě už jsem se to změnil, protože dneska budu ještě to spis. City, takže to já okolo Němčiny. Nevím, ty tak okolo Němčiny, to je vážně hodně. Nebo to jenom jen celá skama je ta. O, ne, auto. Jenom ti lehké udělám. No, tak se jí kašlo. Jen či no, se jí kašlo, no, dva. Zase nehraje všechno. No. No, tak co je? Budeme začít. Tam té hry. Ano. To byla, já jsem se neřekl, že už to hraje budu. To zkusil jedno a to je všechno. Cityzka je to dobrý. Strašně dobrý. To až moc dobrý, až moc. Ještě jedna věc. Ještě jedna věc. Jo. Ještě jeden na Facebook. Ano, jasně tak. Na Facebook. Ano, se nehraje na Facebook. Takže se nekam se vás začne.